Ahoj děti, probíráme stranu 15, psanou A15 a pokračujeme třetím cvičením. Pojďme na zadání, chvíli počkám, než si ho přečtete. Tak, stojí tady. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Tak, do počítadlo použijeme na příklady kde dopočítáváme osm a kolik chybí do devíti. Připomeneme, čili 8 bylo zadání, a kolik chybí do devíti. Na dopočítadle osm, pěkně od začátku. A kolik chybí je mezera, do kolika do devíti nám ukáže matýsek. A to, co sem patří. Je pásek, kterým to přesně zaplníme, a to je jedna. Takže zpátky. Osm. A kolik chybí do devíti? Jedna chybí do devíti. Tak, druhý, tenhle sloupeček, dokážete dodělat tenhle také. A pozor, tady je to malinko ještě jinak. Tady máme taky dopočítávání, ale chybí nám to první číslo. Ke kterému číslu přišlu? trojku, abych dostal výsledek 13. Tak, to už jsme taky dělali. Já připomenu ty dvě možnosti. Jedna možnost. Že si to přehodíme jako na dominové kartě se stejným výsledkem. A uděláme z toho příklad 3 a kolik chybí do 13. A to už je jasný. Že jo. Nebo dřív to bylo přehození, a nebo to odzadu odečteme. To je druhá možnost. Takže 13 minus 3 rovná se, no a oboje 13 minus 3 rovná se 10, jako 3 a kolik chybí do 13 a 10 chybí do 13. Tak, sem patří desítka a jenom tady vlastně také můžete, když byste nechtěli používat dopočítadlo, použít to odčítání odzadu 9 minus 8 rovná se 1 a ta je vlastně tady. Takže máte možnosti, jak se vypořádat. S příklady v těchto sloupečcích s tím dopočítáváním, takže přerušte video a potom si celý, celé cvičení vyřešíme ještě společně. Tak trochu práce to dalo, tak jdeme na to kontrolování. 4 a kolik chybí do 8, použij to odčítání. 8 minus 4 rovná se 4 a 4 chybí do 8. 1 a kolik chybí do 7? 7 minus 1 rovná se 6 a 6 chybí do 7. 7 a kolik chybí do 7? 7 minus 7 rovná se 0 a 0 chybí do 7. Tak. 10 a kolik chybí do 12. Tak teď vy. Ano, 12 minus 10 rovná se 2 a 2 chybí do 12. 10 a kolik chybí do 15? Ano. 15 minus 10 rovná se 5, a 5 chybí do 15. 13 a kolik chybí do 13? Jasný. 13 minus 13 je 0, a 0 chybí do 13. 5 a kolik chybí do 15? Odečetli jste 15 minus 5, rovná se 10, a 10 chybí do 15. Tak, a tady to budu odzadu přímo odčítat. Ke kterému číslu přidám 4, abych dostal 14? 14 minus 4, rovná se 10. Ano, vidíte, 10 plus 4, rovná se 14. Ke kterému číslu při počtu 3, abych dostal 6? Už to slyším, ten výpočet. 6 minus 3 rovná se 3. K trojce. 3 plus 3 rovná se 6. To je taková kontrola. Ke kterému číslu přidám osmičku, abych dostal 10? 10 minus 8 rovná se 2. Tak. Ke kterému číslu přidám 10, abych dostal 11? 11 minus 10 rovná se 1. Ke kterému číslu připočtu 5, a je, má to výsledek potom 7. 7 minus 5 rovná se 2. Ke kterému číslu přidám 11, abych dostal 11? Ano. 11 minus 11 rovná se 0. 0 plus 11 rovná se 11. Tak a teďka poslední. To už si můžete říct sami. Jasný. Ke kterému číslu přidáme 5, abychom dostali 15, 15 minus 5 rovná se 10. Tak, máme to správně. Bude to zelené? Je to zelené. Vyznáte se v tom, ano, víte ty možnosti a jestli si t... ještě nejste úplně jistí, zase určitě bude ještě dál nějaké cvičení, kde si to připomeneme.